Vítejte v oblasti Cañaza, přátelském sousedství, které se nachází v blízkosti hlavní silnice poloostrova Osa a nedaleko města Puerto Jiménez na jihu Kostariky. Z naší nabídky si můžete vybrat rovinaté pozemky od velikosti 5000 m2 až po rozlehlejší 8000 pozemky. V pěší vzdálenosti se nachází kromě oblíbené pláže Juanito Mora také vyhlášená restaurace s tradičními domácími pokrmy a obchod, ve kterém můžete nakoupit vše potřebné. Surfaře potěší blízkost divoké pláže Preciosa, která se nachází pouhých 15 minut jízdy autem od projektu Dulce Base Homes Cañaza. Nedaleko najdete také kakaovou farmu s širokým výběrem kakaových produktů. Rezidence Dulce Base Homes Cañaza poskytuje prostor pro komfortní život v soukromí uprostřed krásné přírody, přesto však v blízkosti Puerto Jiménez s veškerou občanskou vybaveností. Reality Kostarika. Žijte svůj sen s námi.